Zdur Párečci, já jsem Dan Hanuš a vítám vás u novýho Pimp My Ride, na který jste určitě čekali zase, takže snad jako jste se dočkali, já si myslím, že jo, když vlastně to natáčím, to je jedno. No a my jsme teda tady v Ústí a jedeme pro nějaký díly, zase na Passata. Do Téčka se pustíme příští týden asi, ale teďko to chci udělat toho Passata, aby to bylo nějak tak provozu schopný pořádně a tak. Jak víte, ukazoval jsem vám, že tady je interiér jakoby kožený, ale já chci polokůži, takže jsem sehnal polokůži za hodně dobrý peníze, pán má i snad blatník, který potřebuju, takže to když tak vemem, uvidíme, co všechno bude mít, možná volant, jestli má tří ramínko nebo takhle. Uvidíme, všechno to vám ukážu. Teďko vám pustím, co už jsem udělal na autě, nějaký to leštění, jakoby zaštětečkoval jsem trošku ty vorezlý místa a tohle, takže to si pustíme teďko, to už se stalo minulý týden. No a potom budeme pokračovat klasicky jakoby timeline, co jedu teďko, takže jdeme na to. A teďko teda bych se pustil tady do těch, jestli to bude vidět, jde to vidět, jak jsou tady vorezlý tady ty místa, jak to vybrousit. A nechal jsem si namíchat barvu a zatřít to, nejdřív teda to, se to vybrousí a dáme tam ten Brunox, necháme to zaschnout a potom dáme na to barvu. Potom zkusíme rozleštit, já nevím, jestli to jde vidět vůbec, jako tady, že tady jsou škrábance docela velký, tak to zkusíme rozleštit a takhle pojedeme nějak celou karoserii a nějak to zkusíme dát teda jako do toho, do pořádku, no, uvidíme, jestli se podaří. Jinak s tím Atomiem mám dojem, že jsem vám to říkal, když jsem to tam lil, ale radši to zopakuju. Kdo by teda chtěl vyzkoušet Atomium, což jsou vlastně aditiva do motoru, kdo o tom neví, nebo tohle z toho hodím vám link dolů. A když zadáte při objednávce slevovej kód Pimp My Ride, tomu jak to slyšíte, taky vám to tady hodím dolů, tak dostanete 20% slevu, říkal Olek, takže to si myslím, že je super na vyzkoušení. Měli jsme to teda v jednom autě zatím a jako bylo to super, fakt to funguje, sklidnil se chod motoru, spotřeba šla trošku dolů a je to super, jako teďko to zkouším teda na Passatu, potom to půjde do Téčka a uvidíme, co dál. Tak kucí, tady to teda máme tím Brunoxem u to, jakože zavřený, tak uvidíme, jestli to bude fungovat, musíme počkat teda zhruba 2 hodiny, než to uskne a potom na to můžeme dát barvu, kterou jsme se nechali namíchat na štěteček a už jsem to teda zkoušel tamhle vzadu. To jinak jsem sehnal teda dveře v barvě, přímo v mojí barvě, zrovna i na tu stranu, kterou potřebuju na kombíka, takže to je super. Víceméně dobrý, takže to si pak ukážeme, jak se vyměňujou dveře, stahovačky a tohleto, to v dalších dílech asi. Určitě, jako, protože to s tím jezdit, jak je to odření, to se mi nechce. Teď teda zkusíme rozleštit ještě kapotu. Nejdřív to teda, tomhle se říká clay bar a to vlastně nás baví ten lak jakoby po létavý rzy a všech jakoby nečisto, protože tady to asi nepůjde slyšet, ale když takhle přes to přejedu, tak je to hrozně hrubý ten lak. A vy když byste to teďko začali leštit, tak vlastně tam zanesete všechny ty nečistoty a zanesete to do toho laku a ještě si tam uděláte daleko větší škrábance, než tam jsou. Takže tohle si to uděláme. Potom teda vezmeme leštičku. Leštěcí pastu tady mám do Dodge, takovou tu střední Lime Prime, se to jmenuje, vypadá to takhle. Takže tím to uděláme, zkusíme, co to dokáže, jestli to půjde, jestli ne, tak hold, prostě se s tím nic nedá dělat, asi seženem novou kapotu. Takže kucí, já už jsem teda přijel z Ústí od pána a jako zase se mi podařil kup století, jo. Protože ten interiér je v neskutečně dobrým stavu. Prý ho tam měl asi nějakých 8 let jako na půdě prostě a je to hrozně dobrý. Plus k tomu mám palubku,
černou, protože tu budeme měnit tady za tu, tady je nějaká ulámaná a tohle, takže to vyměníme potom s Vojtou nejspíš, teď jsem mu volal. Mám k tomu i tapce teda, v té palubce je carbon dekor, který je docela raritní, je to dvoudin, i s košem komplet a tohle. Potom, potom tady mám volant jako a to, tady teda jsou žmolky, ono to nejde vidět, ale nevadí. To si potom ukážeme, jak s těma sedačkama jakoby naložíme. To dáme trošku dohromady, potom tady mám dojem, že to je tripling, jako jo. Což znamená to, že když dáte třeba páčku jenom takhle lehce do ní ťuknete, tak třikrát bude blikat jakoby do toho, že nemusíte dávat to. Je to páčka tempomat na počítač, pak tady je hromada jako spínačů a přepínačů na výhřevy a tohle se mají taky výhřev ty sedačky, takže to je dobrý. No a další věc, jako cena Passatu dobrá je ta, že vidíte, že to je velký auto, že ta nacpete ještě v pohodě jede interiér, jako, takže o toto je dobrý. Potom si teda ukážeme hnedka, možná zítra se do toho pustíme do čištění toho interiéru, dáme ho nějak dohromady, aby se to mohli naházet do auta. A tady ten, co mám, ta celokůže, tak ta bude na prodej nejspíš. Takže kdo by chtěl jakoby interiér kožený do Passata, i s loketkou a tohle, to tamhle teda trošku to, byste si museli udělat. To samý tady je, a to jsou dvě jediný místa, mají teda dětský podsedáky, ten Isofix, nebo jak se tomu říká, takže kdyby někdo chtěl, může to mít. Stačí se ozvat do zprávy na Facebooku. Takže tak a my se jdeme do toho pustit. Takže jak jsem říkal, pustíme se teda do čištění kožených sedaček, je to teda, jsou to sedačky Alcantara a kůže, klasická. Alcantara je vlastně broušená kůže, což vypadá takhle, o to se musí trošku víc jako pečovat, není to úplně tak jednoduchý, protože pak se, když se o to nepečuje, tak se stane přesně tady to, jako je tady ty takový ty žmolky, ale jednoduše se dodá odstranit, to si ukážeme hnedka. Jinak můžete vidět, že ty sedačky, pán říkal, že to je tuším z roku, nebo z auta z roku 2004, a pak se to nějakých 8 nebo 9 let jako nepoužil, že mu leželi 8 nebo 9 let prostě na půdě. Jo. Což jde na těch bočnicích, tady to je teda řidičová sedačka, to je na tom paradoxně nejhůř. Ale jako, že by byla prodřená nebo proseděná, to vůbec jako nejde vidět, nebo odřený bok, to vůbec jako. Což je hodně super, protože ty sedačky dneska do těch Passatů, jelikož v těch autech se jezdí hodně a jezdilo se v nich hodně, tak vypadají bohužel tak, jak vypadají, a sehnat nějaký takovýhle kousek kort za tu cenu, za kterou já jsem to sehnal, celý ten interiér, tak je absolutně nemožný, to jsem měl hodně velký štěstí. Jinak ty zadní vypadají takhle, chce to teda ta Alcantara, chce vyčistit, to samý tady to. Nejdřív si ukážeme ty boky, samozřejmě nejdřív to vysajem. Máme tady nějaký čištění od Dodo Juice, který používám, to vypadá to takhle. Tak vám naházím linky, kde se to dá třeba objednat nebo takhle. Pak tady máme jako balzám takovej od Autoglimu na kůži, aby se to vyživilo a tak. Takže to taky použijem a potom vyzkouším nějaký čistič plastů nebo... Aha, tak to ne, čistič plastů. To jsem vzal to, ale je tady úplně stejná plechovka a to je čistič čelounění tam. Takže to zkusíme takovou tu pěnu, protože tady to má výhřev a na to nesmí přijít voda. Vůbec na Alcantaru by vlastně neměla přijít voda, takže to uděláme takovou tou pěnou. Jinak je na to takový spray special na tu Alcantaru, který se jakoby to se tím čistí. Bohužel ten nemám, uvidíme, jestli to půjde vyčistit, když ne, tak ho objednám. Stojí trošku víc peněz, ale zase to bude čistý, jelikož zase než poškodí ty výhřevy, není to úplně dobrý pak to opravovat, stahovat tu sedačku a tohleto, takže do tohohle bychom se teda pustili teďko.
Ježišu Liberci. Jednu židli jakž takž máme. Máme ji minimálně jako od, jako, jak se tomu říká, odžmolkovanou. Veme ten normální šmirgl. O hrubosti, já nevím, já jsem to dělal P400. Může být i jako menší, tady to je tuším 1500. A normálně to vemete, nedělám to žiletkou nebo něčím takovým, protože aby se to neprotrhlo nebo tak. A sami můžete vidět, že to vypadá líp než dobře, teďko je to teda ještě vlhký do toho, jak jsem to čistil tím čističem. Uvidíme, jestli to tomu pomůže, až to uschne, jak to bude vypadat. Jinak teďko ještě teda naneseme úplně až naposledy tady to. Nebo potom tohle, to je vlastně to stejný, akorát vlastně to vyživí tu kůži, aby to jako nepraskalo dál a tak, aby, že ta kůže, o tu se musíte docela starat. Není to úplně jednoduchý, jako jenom není to jenom o tom jezdit a tak, protože pak to praská a přesně to dopadá tak, jak to dopadá kolikrát ve většině případech. Takže uši, tady mám nějaký bordel. To nevadí snad. Nicméně my se pustíme teda do vyndávání interiéru původního, tady spod sedákama dětskýma, což je docela parádička. Tak vám to jako rád ukázal, no to tak. Tady máte takhle sedák, tady bych si musel dát dopryč kameru. Takhle to dáte a máte dětskou sedačku. Aha, ono to nejde vidět, to nevadí. Takže to je jedno. Takže to zamáčkneme, no a my dáme teda nejdřív zadek, potom se vrhneme na předky a potom uděláme tapce, ale to bude možná příští týden, až to uvidíte v dalším díle, jestli vůbec. Protože se budou měnit dveře ještě na druhé straně, oboje dvoje. A to mi přijde docela zbytečný měnit dvakrát tapce, takže možná udělám jenom tady tu jednu stranu a pak, až se budou dělat dveře, tak se udělá i támhleta. Takže jdeme na to. Tak, trošku jsme hejbli s prací, vzadu už sedačky máme, ono to nejde moc vidět, protože je to tmavý. Přední je docela jako easy vyndat, odpojíte vlastně jenom airbag a výhřev. Potom povolíte tady dva šrouby, co jsou to, držej tu sedačku a vlastně vyndáte tady ty lišty, které držej tady. To je celý vlastně, je to úplně jednoduchý, vzadu to drží vlastně jenom tady, to jde vidět, tak to jsou takhle čtyři. Potom vzadu ještě vlastně jsou ty bočnice, tak ty drží tamhle u pásu. Je to úplně jednoduchý, je to prostě VVčko, takže jako žádný jako hlavolami nebo tady to, takže to tady vůbec není. Takže teďko to jenom vysajem, ať tady není bordel, když už to máme rozdělaný, hodíme tam vlastně předky a bude to hotový skoro. Myslím, pak jenom vyměníme ty tapece. Já teďko teda vůbec nevím, kde jsme jako skončili, jo, naposled. Já mám dojem, že jsme tam dali interiér a to bylo všechno. A tím bych asi ukončil i tady ten díl. Myslím si, že to bylo dobrý. Teďko vlastně jsem spouštěl včera prodej triček, protože to mám jako přetočený ty videa trošku, takže aby to odsejpalo a takhle, takže doufám, že se vám trička líbí, to, což vy uvidíte až vlastně za dva díly, takže už možná bude trošku pozdě, ale když tak je možnost ještě doobjednávat, jestli budou, napište na Facebooku, doufám, že se vám to líbí. Je to hlavně taky i pro vás, jsem to dělal, abyste něco měli, když to chcete podpořit a takhle. Nedával jsem tam schválně moje jako jméno, nikam velký, nebo logo, nebo takhle. Udělal jsem to tak, aby to bylo se mnou spojený, aby prostě to bylo takový odlišný od jiných jakoby youtuberů nebo takhle, co mají, protože jako přijde mi blbý tam mít svůj ksicht jako, nebo jméno jenom takhle. Což jaký blbý jako. Takže tak a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a takhle. A já se na vás těším u dalšího videa, takže čau.